Hello there, tady je Resor z Dáme a dlouho jsme se neviděli u Resor, dobro. Dnes zkoumáme takzvané kuře na vajíčku. Všichni znáte kuře na paprice, dělá se to pořád. Kuře na vajíčku je takový můj vynález, co jsem našel na Instagramu a zkombinoval ho s vlastními nápadama. Budete potřebovat půl kila kuřecích prsů nachrájený, tři vajíce, prášek Pabla Escobara, papriku, sladkou, pozor, ne palivou, grilovací koření, majonézu, sýr zastrouhaný, to vše. Tež, tohle máme připravené. Teď uděláme jednoduchou věc, rozkladám si tři vajíčka. OK, tak to se úplně rozpadlo, výborně, to podle plánu nebylo. Tak, výborně, moje jsou domácí, takže jsou moje křehoučky. Koukám, že mi hrnku jednu dokonce rupo. Tohle třeba naopak nejde. Bohužel tady nemám kameramana aktuálně, takže záběr mám řešený pomocí stativu. No, má se to vypadá v pohodě. Tohle se zase rozpadlo, výborně, tam máme jeden kousek, to povindáme. Vrátíme zpátky na linku. Opáhneme ruce. Tak, tři vajíčka máme. Přidáme. Trošku soli. Pak jenom trošku, já ne to. Nesolím tolik. Další si jdeme zapnout. Jak šmatý, opět jen trošku. Samozřejmě základní pravidlo každého kuch. Každý, než začnu dělat s tímhle, tak si umyju ruce. Jasně, tak jdem to poměkat. Tak výborně, když to máme promíchané, vezmeme si další lžičku. Tou lžičkou vezmeme takhle majolku. Tady máme tam tři opravdu vrchovatý lžice. Nebojte se tam do toho hrábnout. Tak, když nemáte majolku, můžete do toho dát alternativně tu tatarku. Jako krásnou alternativu. Teďka počkáme, nebo uděláme to, aby se krásně všechno vcuclo dohromady. Nesmí tam být takový ty větší hrůzky. Tak, uděláme si opět moje oblíbené měření a to je pomocí hrnku. Klasický obyčejný hrnek. Přidáme prach Pabla Escobara.
jeden hrnek, taková půlka, tři čtvrtě hrnku, trošku postupně přimícháváme, přidáváme, tak. A rozmícháme krásně. Musí to být prostě hustý, takže pokud tohle pořád se bude dělat, že to v kuce a bude to prostě vodovatý, díky ty majolce, to znamená, že tam prostě ještě přisypem. Teďka, finální vrstva. Je to je taky takový jednoduchý tezita na bréze. A když to je hustý, tak je to výborně. Až tady k tomu dosypu trošku to mouky. Když to prostě stáhne, to je víc takový šťavnětější, ať je to víc lepí. V podstatě čím víc lepí, tak tím lepší. Dobrý, nesmrdí to jako palivá paprika. Tak výborně. A finále. Tak krajný item. Je to asi 250-300 gramů. Tak a máme hotovo. Tím pádem tuhletu směsku celou hodíme na hodinku, hodinku a půl do lednice, ať si to odpočíne. A pak se vrhneme na smažení. Což jen udělám krátkej short, jakoby mu ukázku, jak to má vypadat, když je to hotový. A jdeme na to. Tak, máme to vyndané. Ano, změnil jsem si kameru, vzal jsem si foťák na chvilku, ale to je jedno. Uděláme to úplně jednoduše. Vememe směs z mističky a dáme prostě na pánev smažit, jako kdyby se dělali medailonky. Smažíme 2 minuty z každé strany, prostě do zlatova, můžeme podávat s bramborama, či ničím jinečím. Já to dneska mám s bramborovou kaší. Děkuju, že jste sledovali a uvidíme se u další produkce. Čau!